průběhu prosince plánuji vydat čtyři nové singly, které vyjdou na všech streamovacích platformách, jako je Apple Music, Spotify a tak dále. A bude to 5. prosince se měl hrát v Rudolfínu, 8. prosince, tuším, to mělo být ve Zlíně. A v tyhle dny, kdy se měly konat ty koncerty v Česku, tak v tyhle dny vyjdou online ty nové skladby. Dvě jsou, to vám můžu prozradit, dvě, jsou to vánoční koledy. Jsou to české vánoční koledy. A další dvě jsou, jedna je se symfonickým orchestrem, kterou jsem točil v září, když jsem byl v Praze teďka. A točil jsem to s Karlovarským symfonickým orchestrem pod taktovkou Jana Kučery. A to jsme dělali moji úpravu, symfonickou úpravu pro orchestr a klavír Beethovenovy slavné skladby pro Elišku. Takže tahle věc vyjde vlastně ve dvou verzích. Jedna verze je se symfonickým orchestrem a druhá verze je solová, bude solová s pianem.